Zdravím tě, tady je Jakub Vosáhlo, zakladatel nejlepší české a slovenské mentalistické společnosti mentaliste.cz. Dneska budeme pokračovat v další lekci a pokud tohle video právě teď sleduješ na YouTube, jdi nejdříve na mentaliste.cz. Zapiš se do odběru, abys dostal všechna videa a články, tipy a návody, které předcházejí tomuhle videu. Ať se můžeš mentalismus učit hezky postupně od základu, OK? Ale pokud už jsi teďka na mojem webu mentaliste.cz, jdeme na to, máme tady kratičkou další lekci o tom, jaké jsou základní efekty mentalismu. Efekt je to, co vlastně si divák myslí, že si udělal. Že si dokázal třeba nadpřirozeného nebo tajemného. Ten výsledek, to, co vlastně šokuje toho diváka, to je efekt. Stejně jako v kouzelnictví i v mentalismu, nějaký efekt, něco si dokázal, co nebylo ještě před chvíli možné, nebylo to hotovo, to už teďka je a to je efekt. Takže základní efekty, které používám třeba já ve svých show, jsou telepatie, telekineze, pod kterou můžeme šoupnout i levitaci, předpověď budoucnosti, čtení myšlenek, živý a mrtvý, otázky a odpovědi, manipulace, sugestce, hypnóza. Teď to zní, že je to hodně, ale probereme si to hezky postupně. A taky si řekneme k závěru dnešního videa, které z těchto efektů už můžeš dělat i ty. Protože pokud si pozorně četl všechny články a sledoval všechna videa a díval se na semináře a učil se, tak já ti dneska dám aplikaci, jak to, co už teď víš, můžeš zase zapojit do toho, abys mohl jít před lidi a předvádět mentalismus, zkoušet, testovat, zlepšovat se. Jo? Jdeme na to. Takže, čtení myšlenek. Jasně, netřeba vysvětlovat, co je čtení myšlenek. Je to prostě iluze, která vypadá tak, že někdo na něco myslí, nebo ty na něco myslíš a ten člověk to uhádne, anebo to naopak uhádneš ty. Ale můžeme rozdělit čtení myšlenek na několik takových podskupinek, které já velmi rád kombinuju. Tak. První čtení myšlenek je takové, kde vlastně nepotřebuješ nic. To mám moc rád. To znamená, je tam jenom divák, ty, nebo diváci a ty. Nic se nikam nepíše, nikde není žádná rekvizita, jenom někdo na něco myslí a ty říkáš, co to je. Čtení myšlenek. Jak můžeš docílit takového efektu? Naprosto jednoduše, například díky vnucování. O vnucování už jsme se zmínili v dřívějších lekcích, ale pokud budeš dál studovat mentalismus a půjdeš opravdu do hloubky, tak probereme víc a víc technik vnucování. Psychologického, 100% i nestoprocentního. Vnucování, které budeme používat na celý dav diváků, naučím tě jich několik, i na solisty. Vnucování toho, co má člověk nakreslit a jakým způsobem to má nakreslit a ty už to dávno budeš vědět. Všechny tyhle věci budeme probírat postupně. Dobře? Dále ke čtení myšlenek můžeme použít například noviny, tomu se říká novinový test, nebo časopis, tomu se říká časopisový test, nebo třeba knihu, tomu se říká knižní test. Přesně tak. Tohle v mentalismu funguje tak, že vezmeš buď to časopis, knihu samozřejmě, nebo noviny, například dáš divákovi noviny, řekneš mu, ať si je sám roztrhá na několik částí, tak bude mít před sebou desítky a desítky papírků. Sám si vezme jeden utržený papírek, bude se soustředit na nějaké slovo na tom papírku, který si sám vybral a ty řekneš, na jaké slovo se soustředí. Například, nebo necháš člověka myslet na kapitolu v knize, kterou si sám vybere, necháš ho soustředit na tu kapitolu a popíšeš, co se v té kapitole děje. Nebo naopak, vezmeš časopis, necháš diváka soustředit na nějakou stránku, kterou si zvolí v časopise, necháš ho očima cestovat po té stránce a řekneš, co asi na té stránce vidí, plus, minus, tak, aby to působilo jako skutečné reálné čtení myšlenek. OK? Tak, to máme probráno čtení myšlenek. Říkáme tomu odborně, nebo takový ti šílenci, kteří věří na všechny nadpřirozené věci a zkoumají parapsychologické schopnosti, tomu říkají telepatie. Dobře, my tomu budeme říkat čtení myšlenek, ale je to telepatie. Telekineze. Taky to začíná jako tele, že? Samozřejmě všude, kde je Scott, tak s tím mají něco společného tady ti parapsychologové. Tak, telekineze. Působení na předměty bez viditelného doteku. To znamená třeba silou vůle. Tak je to definováno.
V našem provedení mentalistickém do toho šoupeme i levitaci, což znamená volné vznášení předmětů ve vzduchu, v prostoru. Nemusí to být samozřejmě ve vzduchu, ale v prostoru. Tak, do telekineze patří ale také pohyby předmětů. I to, když si mě viděl třeba v televizi ohýbat minci, popřípadě někde na videu nebo na fotkách jsi mě viděl ohýbat lžičky, vidličky, příbory silou vůle bez doteku, nebo v momentě, kdy dám člověku takhle lžičku do ruky, on sám ji takhle lehce tře a ta lžička se mu takhle ohýbá v rukou. To všechno patří do té telekineze. Tady tyhle věci taky se k tomu postupně dostaneme, protože tam už je třeba hodně, hodně moc psychologické práce. Všechno hezky postupně, ano? Ale co si můžeš také hnedka vyzkoušet? Samozřejmě si viděl seriál Mentalista, alespoň jeden díl. Sám Mentalista, ten Patrick Jane, že? Používá taky techniku. Má tam cigaretku na stole během večeře. Jenom takhle jede před tou cigaretkou palcem a ta cigaretka sama putuje za tím palcem. Jak to dělá? Je to skutečně telekineze? Ne, fouká na tu cigaretu. A v momentě, kdy i ty pochopíš základní psychologii, že v momentě, kdy divák chce věřit, že vidí telekinezi, tak ty klidně můžeš foukat na věci. A v momentě, kdy on chce věřit, no tak prostě věří. V momentě, kdy máš před sebou skeptika, no tak nevěří a řekne ti foukáš. Jasně? Takže dávej pozor i na to, jak si budeš vybírat diváka, s kým budeš pracovat. I to nás učí mentalismus. Vůbec jedna z nejdůležitějších naší práce je zvládnout diváka. Umět na něj mluvit, umět na něj působit. Umět svá slova a myšlenky formulovat tak, aby to vyvolalo v divákovi to, co to má vyvolat. I na to dřív nebo později budeš mít ode mě seminář. Ale vydrž. Postupně. Jo, já už ho mám pro tebe připravený, ale postupně je třeba pracovat krůček po krůčku. Dobře? Další telekineze, kterou můžeš samozřejmě vyzkoušet, to stejné jako s cigaretkou. Když si dáš dvě sirky na sebe, dvě zápalky na sebe, tak aby ta horní nebyla na stole, aby byla vyvážena na té druhé. Když lehce foukneš, zase to bude vypadat, že se hýbe. Je to základní jednoduchý dětský trik. Ale v momentě, kdy ho předvedeš, to už jsme si řekli, když věříš, tak jako s tím míčkem, když věříš a přesvědčíš sama sebe, přesvědčíš i svoje diváky, že to, co děláš, je telekineze. Dobře? Další je základní efekt, který velmi často používám, je předpověď budoucnosti. Tak jako si viděl video, které vlastně odpálilo mentalismus v České republice, to bylo moje video v Dobrém ránu v České televizi, kde končím vlastně tím, že ze zalepené obálky, kterou celou dobu mají moderátoři u sebe, vyndáme papír, který je pokreslený a popsaný a je tam vlastně už dopředu napsáno a nakresleno všechno, co už se dávno stalo, ale bylo to tam dáno už dřív, než se to stalo. To znamená, předpověděl jsem budoucnost, že tohle všechno se stane, tohle řeknete, na tohle budete myslet, takhle to bude vypadat, na závěr se na to podíváme a většina těch věcí sedí. Ne všechny, ale naprostá většina. Víc, než by typl někdo, kdo by si jenom typoval. Dobře? Takže to je například předpověď budoucnosti. Další předpověď budoucnosti je například v momentě, kdy zamícháš balíček karet nebo necháš někoho jiného zamíchat, ty napíšeš na papírek nějakou větičku, složíš papírek, dáš ho na stůl, divák sám si vytáhne kartičku, podívá se na ní, uloží si ji v hlavě, myslí na ní neustále dokola, ty řekneš, ale nebo víš co, nemysli na ní a rovnou mi ji řekni. A on ti řekne jenom křížová čtyřka. Sám si rozdělej ten papírek, otevři, divák sám vezme, otevře a tam je napsáno. Tak, jak si sám zamícháš a tam, jak si sám přeložíš, budeš mít čtyřku křížovou. Je nebo není to svobodná vůle? Předpověď. Bum. Efekt. Prostě napsal jsi to ještě dřív, než si divák třeba tu kartu vzal. I to je předpověď tímhle jednoduchým způsobem. Ano? Další se jmenuje živý a mrtvý test. Živý a mrtvý test. To je efekt, který také rád používám ve svých show, nebo když chodím mezi stoly na večírcích a bavím diváky. Necháš diváky napsat na papírky lidi, kteří jsou v jejich blízkosti a ještě žijou, to znamená třeba jejich přátelé, někdo z rodiny, a napíšou jejich jména. A ty jména takhle na těch papírcích smuchlají do kuliček. Ale na některé ty papírky necháš napsat i jména mrtvých lidí, kteří už jsou po smrti.
Jo? A buď známe herce, nebo někdo z jejich rodiny, kdo už je třeba po smrti dědeček, babička, ale necháš napsat jméno. Necháš je to hodit třeba do klobouků, nebo do čepice, nebo do krabice, do tašky, to je jedno. A ty sám podle vibrací saháš na ty papírky a vždycky, než je rozbalíš, tak určíš, jestli ten, jehož jméno je na daném papírku, je živý nebo už dávno mrtvý. A je opět na tvé prezentaci, jestli to prezentuješ jako spojení se světem mrtvých, nebo že cítíš vibrace, nebo že podle toho, jak se lidé tvářili, když psali na ty papírky, to už je jedno. Ale tenhle efekt se jmenuje živý a mrtvý. A stejně tak, ten efekt můžeš použít třeba v momentě, kdy ti lidé dají do krabic třeba kytičky, které jsou živé, a do dalších stejných krabic ti dají kameny. Sami ti zamíchají ty krabice a ty budeš chodit a určíš, ve které krabici jsou kameny, ve které kytičky. Cokoliv, kde je vlastně ten protiklad. Život, smrt, pravda, lež. Den a noc, ying a yang, jo? To znamená, v momentě, kdy hledáš efekt, který má buď doleva nebo doprava, jedno z těchto dvou řešení, tomu se říká živý a mrtvý test. Ano? Další mentalistický experiment se jmenuje otázky a odpovědi. Jaký je efekt? Necháš diváky myslet na otázky, které se týkají třeba jejich budoucnosti. Otázky, které nikomu jinému v tom sále ti diváci neřeknou. To znamená, že paní Marie myslí na to, jestli se dcera vrátí už příští týden z pracovní cesty, Andrej myslí na to, jestli se mu chytí rajčata na balkóně, Boris myslí na to, jestli se naučí to kytarové solo a diváci skutečně ocení to, jak si to připravil, Maruška, už tam máme paní Marie, ale to nevadí, stejné jméno, Maruška myslí na to, jestli se povede ta oslava s rodinou, na kterou se chystají, jo, a tady tyhle věci. Lidi sami myslí na tyhle ty otázky a nikomu jinému je neřeknou. A ty sám takhle v tom sále chodíš a vlastně dáváš lidem odpovědi na ty otázky, odpovědi, které se teprve stanou. Ale lidi poznají, že čteš jejich myšlenky, že odpovídáš na jejich otázku, že používáš přesná jména, data, fakta. Tomu se říká test otázky a odpovědi. Tohle je velmi náročná rutina. Dostaneme se k tomu zase. Je třeba pracovat postupně. Manipulace, sugestce, hypnoza. V manipulaci efekt je jednoduchý. Ty jsi tady, ty jsi můj divák, já tě teď zmanipuluju. Zkus tím bojovat, nebo se tomu poddej, ale já tě zmanipuluju. No a nějakým způsobem toho diváka zmanipuluješ. Dopředu třeba určíš, jak se zachová, a on se tak skutečně zachová, i když se bude snažit se tak nechovat. Jo? Sugestce. Podobné takový předstandard před hypnózou. Vsugeruješ člověku třeba nějakou myšlenku. Jo, ono to spadá tak trošku do té manipulace. Vsugeruješ nějakou myšlenku. Něco, na co má myslet, na co se má soustředit, aniž by vlastně měl pocit, že mu to sugeruješ. Už pomocí sugestce můžeš třeba divákům přimrazit třeba ruce k sobě, nebo přilepit ruce ke stolu, přilepit nohy k zemi, můžeš jim takhle zalepit pusu, aby nemohli mluvit. Všechny tyhle věci už jdou dělat pomocí sugestce. To je takový předkrůček před hypnózou. Hypnoza už jako taková, můžeš s lidmi dělat divy. Nepotřebuješ žádné speciální pomůcky, jen ty, know-how, lidi a jedeme. Hypnóza. Doslova zázraky. Postupně budeme směřovat k tomu, aby ti všechny moje informace, které ti dávám, píšu a natáčím, aby tě všechny ty semináře, které ode mě máš, posunuli co nejblíž tomu, aby si mohl třeba jenom tak přijít před lidi a udělat hypnózu. Nebo jen tak přijít před lidi a udělat čtení myšlenek. Nebo jen tak přijít před lidi a ohýbat silou vůle příbory. Čím víc budeš studovat všechny materiály, které ode mě máš, tím lepší budeš, tím víc porosteš. Je třeba jít mezi lidi, už jsme si to řekli, je třeba jít mezi lidi a pálit to do nich. Zkoušet na nich mentalismus. Jo? Tak, to by byly základní efekty, které používám já osobně ve svých show a představeních. A teď, co z toho už můžeš dělat ty? Co už máš, jaké know-how už ode mě máš? Takže dávej pozor. Už máš ode mě třeba ke stažení v mojem e-shopu na mentalisté.cz speciální tajný karetní systém Systemins, který dělá to, že ti určí
Na jakou kartu třeba divák myslí, nebo na více karet, nebo kde si divák přeloží, je jedno. Máš tam ode mě i efekty, máš tam přímo ode mě vysvětlení, míchání, všechno tam ode mě máš. To znamená, pokud si nastuduješ tenhle seminář, ty třeba díky němu můžeš naprosto regulárně předvádět čtení myšlenek. Protože jsi schopný, aniž by si pohořel, protože vždycky budeš vědět, vždycky budeš mít díky tomu systému know-how, na co ten divák v dané chvíli myslí. To znamená, můžeš předvádět čtení myšlenek. V momentě, kdy si budeš s tím systémem hrát víc a víc a s těma kartama, tak pochopíš další zákonitosti, které v tom systému platí a můžeš díky tomu předvádět třeba i předpověď budoucnosti. Ty můžeš dopředu určit, jakmile si divák přeloží ty kartičky, jo, ty zamícháš, on si přeloží, ty můžeš určit, jaké karty si třeba dopředu teprve vybere. Sám. Protože díky tomu systému zase budeš vědět. Jo? To znamená, tyhle efekty už teďka můžeš předvádět. A samozřejmě můžeš předvádět třeba i čtení myšlenek díky systému megapaměť. V momentě, kdy umíš megapaměť, vlastně nic jiného nepotřebuješ a kdekoliv budeš, vezmeš tam nějakou knížku nebo časopis, noviny a díky systému megapaměť můžeš předvádět například čtení myšlenek. Představ si to, že dáš divákovi knihu, řekneš mu, najdi si jakoukoliv kapitolu, on si najde jakoukoliv kapitolu, necháš ho soustředit se na tu kapitolu, budeš se na něho dívat, něco budeš čmárat na papír, nakreslíš nějaký obrázek a v momentě, kdy divákovi řekneš, no a přečtěte nám kousek té kapitoly a divák začne číst. Na pláži, kde poletují ptáci, bylo horko, lodička se houpala na vlnách, bla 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 bla. No a ty otočíš ten papír a tam je nakreslená pláž, vodička, lodička, sluníčko, které pořádně pálí. Vlastně to, co ten divák teprve čte. I to můžeš dělat díky megapaměti, protože díky tomu systému si prostě jenom zapamatuješ ty kapitoly v knize a v momentě, kdy víš, na jakou kapitolu se ten divák dívá, tak prostě přesně ten obrázek nakreslíš. Takhle jednoduché to je. A jenom abys viděl, jak můžeš třeba i bez knížek, jen tak kdekoliv u trafiky, nebo v kavárně, kdekoliv jsou nějaké časopisy, noviny. Někdo odejde na záchod, třeba sedíš s kámošem nebo s kámoškou, oni odejdou na záchod, drapneš časopis, přesně to jsem udělal. Dal jsem tomu dvě minutky, než jsem pro tebe začal točit dnešní video. Takže 2 minutky sám s časopisem a díky megapaměti si uložím nějaké informace o tom časopise. A jakmile potom někdo přijde, já jenom řeknu, hele, tady je časopis, podívej se do něj, on se podívá, jo, a řeknu, hele, řekni si nějakou stránku, třeba začneme do 20, jenom takový experiment, ono to nefunguje vždycky, bla, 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 prezentace. A teď on ti řekne, pojď se, díky megapaměti. Řekne ti třeba stránku 3 a já to teď pro tebe pojedu jenom demonstračně po řadě, ať vidíš, že to funguje, jo. Takže to by měla být strana 1, to by měla být strana 2. Jo, a tady 3. Vidíš? 3? Tak. Na straně 3, a teď já už jedu. Očima jezdí po té stránce, soustřeď se, jo, teď se zastav. Na straně 3 by mělo být, já tam samozřejmě nevidím. Na straně 3 vidím nějakého pána, podívej se na toho pána, podívej se mu do obličeje. Dobře, vidím, no obličej, spíš vidím, že má na sobě červené tričko. Blonďaté vlásky, ale skoro jako kdyby neměl vlasy. Furt mi tam uskakuješ, ale očima doprava na ty obrázky. Tam jsou vpravo ještě nějaké obrázky, že? Dívej se na ty obrázky, vidím tam nějaké roboty, hroznové víno, kuličky, ale je to takový detail, jenom takový trs a dole je nějaká fotka, která úplně nemá barvy a to je nějaký voják, nějaká socha, no to je jedno. Dejme tomu, že by si divák řekl 4, stranu 4. Pojďme se na stranu 4 a zase řeknu. Cestuj očima po té stránce 4, cestuj očima. Vidím, stop, ty je tam nějaká tvář, pan, který má knírek, velký takový šedý knírek, takový upravený. Soustřed se na jméno toho pána, tam je napsané jméno toho pána. Soustřed se na to jméno. Ano, je to jako kdyby to byl nějaký ptáček, je to holoubek. Podívej se na stranu 5, jinak tady je samozřejmě, jo, abys věděl, je to tam. Podívej se na stranu 5, soustřeď se na stranu 5. Vidím, jo, to je jenom obrázek, tam není ani moc písma, vidím obrovské hodinky skoro stejně velké jako auto. To je neuvěřitelné, že jsou hodinky skoro stejně velké jako auto. A nebo si řekne stranu 6, soustřeď se na stranu 6.
A to stejné. Měl by tam být potkan, schoulený do klubička, když se na něho podíváš, pak je tam článek o červených pilulkách. Já ti to takhle projedu, jestli tam všechno bude vidět. Pak je tam vyfocená žena, která má tři tváře, žena tří tváří. A tady všechny tyhle věci, takhle ti to dávám zblízka. Když se podívá na stranu 7, vidím hodně moc obrázků, vidím hodně moc sportovních obrázků. A teď to vidíš jenom ty. Soustřed se na jakýkoliv z těch obrázků, vidím volný pád a lodě. A tímto způsobem, a to jsem teprve u strany 8, a takhle to s tebou můžu probrat a můžu jet. 8, a vidím článek, který jako kdyby voněl, jako kdyby si byl v přírodě. Cítím vůni květin, růžových a žlutých, protože na straně 8 jsou tam skutečně kytky. Na straně 9 je ženská reklama na ženskou, která telefonuje, má takový ten headset na hlavě a zase jenom popisuju a dělám, že čtu myšlenky a to všechno jenom megapaměť. Nic nepotřebuju. Mám ten systém v hlavě. Jo, to znamená, vezmu ho sebou a jsem kdykoliv připraven předvádět čtení myšlenek. A stejně tak si teď schopen to předvádět i ty. Já doufám, že teď chápeš to základní know-how, to, co se vlastně spolu učíme. Že když chceš opravdu do hloubky, že ty informace, které už ode mě máš, můžeš aplikovat a že vidíš, že fungují i pro mě, že sám prakticky dělám to, co ti říkám. Jenom abys viděl, já ti ještě ukážu, já se vrátím do toho časopisu, že je to skutečně tak, jak jsem říkal, tak ti najdu tady třeba tu stranu 8, 9, co jsme říkali, 8, hele, to jsou ty kytky, jak jsem říkal. Ano, tady máš stranu 9, to je ta ženská s tím headsetem, která volá, je to nějaká reklama. Tady nějací roboti, piloti. A tak dále, a tak dále. Já každopádně doufám, že chápeš tohle, co se spolu učíme. To dnešní know-how. Že už všechno, co prakticky ode mě máš za tak krátkou dobu, kterou spolu trávíme, kterou se spolu učíme a zlepšujeme mentalismu, už můžeš vzít ty nápady a rovnou je takhle předvádět. Vidíš, že to dělám sám, takhle to samozřejmě zkoušíme jenom spolu, tajně, aby o tom prakticky nikdo nevěděl, proto si tady na mojich stránkách. A věř tomu, že v momentě, kdy vezmeš tyhle nápady ven před lidi, do restauračky, na bar, kam chodíš se bavit, do klubu, nebo si uděláš vlastní představení pro lidi, vyzkoušíš ve škole, v práci, na kolegy, ty věci totálně rozeberou tu společnost. Budete si mít najednou všichni o čem povídat, ty budeš v té společnosti zářit a samozřejmě se budeš bavit tím, jak bavíš ostatní. Takže užívej ta know-how. Máš je ode mě na internetu. A já doufám, že spolu porosteme víc a víc. Uživej mentalismus, dneska za mě krásný den, carpe diem. A měj se hezky, budu se těšit zase příště. Čau, Jakub Vosáhlo.